Dobrý den, jmenuji se Ruda a rád bych vám teď ukázal webový server, který je určen pro vzdálenou správu regulátorů Synco, regulátorů Albatros, a to buď přes počítač, přes cloudové připojení, anebo přes mobilní aplikaci v telefonu. Pojďme se podívat na obsah balení. Balení obsahuje návod v českém jazyce, aktivační kód pro připojení na cloud, webový server, napájecí zdroj a UTP kabel připojení na internet. Teď se podíváme na to, jak je jednoduché webový server zprovoznit. Sundáme spodní kryt, šrubovákem číslo 2 připojíme komunikaci na svodku 1, připojíme UTP kabel pro internet, připojíme napájení a vyčkáme, až se nám rozbliká první dioda. Dalším krokem je založení účtu. Potřebujete k tomu počítač a aktivační kód, který naleznete v balení. Přejděte na úvodní stránku. Adresu naleznete na kartičce s aktivačním kódem. Klikněte na zaregistrovat se. Vyplňte svůj e-mail a aktivační kód. Na váš e-mail obdržíte potvrzení o registraci s přihlašovacími údaji. Přihlaste se pomocí přihlašovacích údajů. V tuto chvíli jste úspěšně připojili svůj webový server.